Jak to v novém rezervačním systému funguje? Velice jednoduše. Stačí kliknout na volné termíny, kdy se vám objeví stránka rezervy a vůbec nemusíte ničeho bát, je to klasická stránka rezervačního systému. Vy se tady vlastně kliknete na rezervovat a ukáže se vám nabídka veškerých volných termínů. Máte tady zatím vypsané vždycky termíny na jeden ten konkrétní daný měsíc. Tady vidíte vlastně, které termíny jsou volné, které dny a vždycky, když na ten konkrétní termín kliknete, tak se vám ukáže i časové rozmezí, kdy vlastně v které hodině je možné se mnou online spojit. Kdybychom klikli třeba na čtvrtek 19. 10 hodin chcete, kliknete pouze rezervovat, vyplníte příslušné vaše údaje a do kolonky poznámka k rezervaci můžete přidat informace, čeho se vaše online konzultace má týkat, co chcete třeba řešit a následně dáte potvrdit rezervaci. Do budoucna bude rezervační systém automaticky ještě propojen s platební bránou, kdy rovnou bude rezervace vlastně uhrazena. V tuto chvíli to zatím ještě není. Ve chvíli, kdy odešle se rezervace, přijde vám upozornění na e-mail. Mně tady do mého e-mailového systému zase přijde upozornění, že někdo žádá o rezervaci. Já vám ze své strany tu rezervaci potvrdím a následně se v ten daný den, v ten daný čas spojíme pár minut před plánovanou online schůzkou, vám bude odeslán odkaz na Google Meet, na který postačí pouze kliknout. Takže takto funguje náš nový rezervační systém.